já jsem Dana a v dnešním krátkém videu vám ukážu, jak si přišít jednoduchý háček a očko, nebo taky někdy říkáme babku a dětka. Můžete si je koupit ve spoustě různých velikostí, barev a jemností podle toho, na co je budete dávat. Jestli na lehké šaty, nebo třeba na nějaký silný materiál. Zpravidla s nimi zapínáme dotykové zapínání, to znamená, že se nám ty hrany nepřekrývají, ale jen dotýkají. Dáváme je ze spodu, aby nebyly vidět. Často je máme třeba s podzipem, abychom zmírnili tah v zipu při zapínání. Tak si to pojďme hned ukázat. Dotykové zapínání znamená, že se nám ty strany opravdu jen takhle dotknou. Vždycky vezmeme tu jednu stranu zapínání, na kterou umístíme očko a na druhou háček. Očka dáváme tak, aby nám v podstatě jen velmi nepatrně přesahovaly a nebo byly zároveň s hranou toho materiálu, tak, aby když to zapnu na háček, který bude připevněný na druhé straně, nebylo zapínání z lícové strany vůbec vidět. Jo? Takže první si připravte takhle babku nebo očko, jak chcete, a budeme přišívat. Existují dva způsoby, jak to udělat. Ten, co nás učili ve škole, je ten, že si zapošiju vlastně jedním stehem uzlík, aby se mi nemohlo provlíknout látkou. Nesmíte píchat moc hluboko, aby vám to neprošlo na druhou stranu. Pěkně si to přidržte. A uděláme paprskovité stehy 3-4 na každé ouško toho očka. Chce to opravdu chytat jenom jemněji. Já jsem si vzala poměrně tenkou látku, tak doufám, že to nebudu mít skrz. A uděláme tam takhle několik paprskovitých stehů. Pozor, ať se vám dotahují nitky rovnoměrně. Vidíte, že se to snadno stane, že se udělá očko. Tak. Takhle píchnu a přejdu na druhou stranu. Tak, šupky. Uděláme zase několik stýžků. A protože by došlo k tomu, že se nám bude to očko odklápět, až ho budeme zapínat, tak je třeba ho ještě zajistit, aby nemohlo takhle pracovat. Takže já to vezmu a mezi vrstvama látky si píchnu pod stranu toho očka a přišiju tady jednu stranu a pak tu druhou. Jde jenom o to, aby se to očko nemohlo jakoby zaklonit, protože to by nám nepomohlo. To by nám dělalo více lumpáren než pomoci. Tak, píchnem si pod druhou stranu a napíchnem tam druhou. Není to nic složitýho, vidíte, že tyhle maličkosti se šijí snadno, ale často se na to ptáte, takže proto došlo k tomu, že vám tahle videjka natáčíme. Nezapomeňte si to jemně zapošít. Tady takhle u té strany to vezmu a udělám tam pár droboučkých stehů, aby nebyly skrz, aby byly téměř jako okolo těch nitek. 2. Tak. A hotovo. Odstřihneme a máme jednu polovinu zapínání přišitou. Takže očko máme přišité a je čas vyměřit si k tomu háček. Já to nejčastěji udělám tak, že si ten háček do toho očka prostě navléknu, přidám si k tomu tu druhou stranu dotykového zapínání, tak, aby se mi to hezky uzavřelo, neotvíralo. Přidržím si to, vyvleču. Můžete si to naznačit fixíkem křídou. A zase první udělám to, že si zapošiju nitku, udělám jeden pojistný stýžek. Vidíte, takhle tu mám bez uzlíku. Tak já si vezmu nějakou s uzlíkem, to bude výrazně lepší. A pojedeme. Ukážeme si druhý způsob přišívání. My jsme si ukázali paprsky a pak se často používá přišívání takzvaně na osmičku. A to znamená, že já píchám vodorovně tady a teď přejdu rovnou ke spodnímu očku. A ono to udělá takové nenápadné osmičky. Je to trošku jiný způsob, ale dřív se to takhle dělávalo, protože když se to zapínání rozeplo, tak vypadalo přišité daleko čistěji. Teď jsem se podvlekla tak. A ona se nám tady vlastně vytvoří taková maličká osmička. Uděláme těch stehů několik, nepícháme pořád do stejného místa, ale lehce tu osmičku jakoby rozšiřujeme, aby se to nemohlo vytrhnout. Není třeba to extra přibetonovat a zase, aby se nám háček neodklápěl, tak ho zajistíme. Píchneme si mezi látky
takhle pod tím krčkem. Mám tu látku dneska opravdu tenkou. Tak. Urovnám si háček, aby byl kolmo ke kraji a zase ho jenom takhle přitáhnu k té látce. Jde opravdu jen o to, aby se nám háček nemohl odchlipovat a aby to zapínání bylo stabilnější. Takže takhle ho hezky přišijeme. Nemusíte tam těch stehů udělat mnoho, je to opravdu jenom zabezpečení. Tak. Šup. A tady zapošijeme několika droboučkými stýžky a budeme mít hotovo. Odstřihneme nitky a zapínání nám funguje. Tak, jsme hotovi. Tak a máme přišito. Doufám, že i takováhle malá rada se vám bude hodit a že až přijde příště příležitost přišít si háček a očko na šaty nebo na sukni, tak to určitě uděláte, protože už si budete vědět rady. Mějte se moc krásně, budu se těšit na shledání u dalšího videa nebo třeba v některém z našich kurzů. Mrkněte, co je nového na šití s Danou a brzy ahoj!